Na globální úrovni se samozřejmě je obrovský fokus na obnovitelné zdroje a na zdroje z certifikovaných zdrojů, řekněme. Od září používáme bavlnu, která je výhradně z udržitelných zdrojů. To samé se týká dřeva, obrovská spotřeba dřeva, to znamená certifikované lesy, palmový olej, což je tématem v současné době, 97% oleje je certifikováno, který používáme. Zajímavou iniciativou a commitmentem do roku 2020 je, že IKEA vyprodukuje veškerou energii z obnovitelných zdrojů, kterou spotřebuje svoji operativou.